CS Film premiéra. Takový samopal vzor 24 má kadenci. Ta. Major Terasky vede svůj šik PT-páků vstříc světlým zítřkům od průšvihu k průšvihu. Soudruhu majore, dozorčí roty vojín Kefalí. Hlásím, že během mé služby se nic zvláštního nestalo. Nic zvláštního nestalo, hovoríte? Ale stalo se, stalo, Kefalín. Není jste ustrojený? Jste ožratý? Kde velitel? Kde je soudruha Máček? Česká filmová komedie podle románu Miroslava Švandrlíka je pomníkem všem PT-pákům, stejně tak jako kultovním snímkem z vojenského prostředí. Kluč od basy! Co od basy? Ale v base se teď zrovna cudu majore upratuje. Kluč! Premiéra na CS Filmu v neděli 22. března ve 20 hodin.